Kláře je 20 let a její přítel se nejprve dlouho vyhýbal sexu a teď je zase moc rychle hotový. Co s tím má dělat? Klára mi píše, chtěla bych vás poprosit o radu ohledně sexu. S přítelem jsme spolu začali chodit v 19 letech a nyní už jsme spolu rok a půl. Sexuálně jsme spolu začali žít až po 10 měsících. Do té doby neproběhl ani orální sex, pouze vlíbání. Je asi vhodné dodat, že já byla pana a on panic. Když jsem se přítele zeptala, co se děje, proč se mnou nechce spát, bylo to pro něj opravdu moc těžké mi to říct. Řekl mi, že by se mnou chtěl milovat, že by se mnou chtěl spát, ale že se mu nechce postavit. Teď, když už jsme tady začali se sexem, je tady ale zase jiný problém. Když spolu spíme, tak se udělá během 10 vteřin. Někdy to trvá o pár vteřin déle. Vidím na něm, čeho to trápí a cítí se hloupě. Neví, jak to má ovládnout. Jelikož se vidíme pouze o víkendech, radila jsem mu, ať zkusí přes týden více masturbovat. Na to mi ale řekl, že to nepomůže. Nevím, jak bych mu mohla pomoci a proto bych chtěla poprosit o radu vás. Kláro, blahopřeju k tomu, že jste zvládli počáteční nesnáz a možná obavy a možná úzkost vašeho přítele se samotného prvního pohlavního styku. To vůbec není malá práce, jste moc šikovný. A že už se vám teďka daří, to je příznak toho, že spolu dokážete zvládat určité problémy a že řešíte i prostřednictvím zřejmě funkční intimní komunikace o sexuálních tématech. Takže z mé strany blahopřání. A teď k tomu, co oba řešíte. Z toho, co jste napsala, mohu logicky vyvodit, že další zkušenost s jinými sexuálními partnery nemáte. Říká jste, že jste byla pana, on byl panic, takže to je samozřejmě po zdravotní stránce výhoda vstupovat do vztahu s takovouhle jako predispozicí. Na druhou stranu, většina lidí se učí sexuální dovednosti prostě za pochodu, jak jsem to tady už několikrát říkala v různých dalších dílech Sex Café, prostě je to metodou pokus, omyl. A to s živými lidmi, v živých vztazích, v praktických situacích. A vy jste těch pokusů a omylů prostě zatím moc nezažili. Já vám asi v tuhle chvíli nebudu dávat jednu hodně trapnou radu, kterou si u sexuologa vyslechl jeden z mých klientů. A to, že předčasná ejakulace trápí jen mladé kluky a že on v jeho věku už by takovéhle problémy vůbec neměl mít. Jo? A jemu je teda 50 let, tomu mému klientovi. Asi to není záležitost věku. Dozvěděli byste se samozřejmě v různých odborných materiálech, že jsou situace, kdy muži trpí předčasnou ejakulací po dobu celého života, že se ta situace objevuje pravidelně a že je to vlastně věc, která je kontinuálně trápí. Takže jak by se váš přítel mohl naučit delší výdrž? Řekněme, že by si každý večer pustil jedno nebo dvě videa a s jejich pomocí nejprve začal trénovat při masturbaci. Naučil by se trošku lépe vyznat ve svém vzrušení, umět odhadnout, kdy je potřeba přestat, umět to teda odhadnout mnohem lépe a kdy naopak může pokračovat dál. Naučil by se také používat svůj dech, trošku jinak, než je úplně zvyklý. A v další fázi, řekněme tak po 2-3 týdnech, byste vy, Kláro, jako jeho partnerka, začala některá cvičení dělat s ním. Zase podle videí. Dívali byste se spolu a někdy dělali úkoly společně a někdy vlastně by on trénoval trošku sám. A také potom zase by si váš přítel ještě dotrénoval některé úkoly, které potřebuje proto, abyste se konečně mohli pustit do té třetí fáze a opět podle videí zkusili při společném sexu aplikovat nějaké dovednosti, které by se během toho programu váš přítel naučil. Proto, aby váš přítel vydržel déle při finální, vlastně při té společné aktivitě, při souloži, při tom, kvůli čemu vlastně ten trénink celý dělá,
Je třeba se naučit některé docela detailní prvky práce s jeho pánevním dnem, takže tak trošku jako mikroskopem zaostřit na to, co se děje v jeho pánvi, naučit se trochu jinak dýchat, začít to trošku jako jinak kombinovat a následně by to váš přítel mohl začít zkoušet s vámi. Při milování, při běžné souloži to aplikovat. Pokud byste se na videa dívali spolu, mělo by to obrovskou výhodu. Nemusel by se před vámi stydět zkoušet tahle ta daná cvičení, aby byste zároveň věděla, co se děje. Byla byste v pohodě a nedivila se, že jako nějak divně dýchá nebo nějak jako divně zatíná zadek. Jo? Vlastně byste věděla, o co jde a to by mu poskytlo tu druhou podporu od vás. Nejenom jako pro něj myšlenkově z toho programu, že ví, co má dělat, ví, co má trénovat, ví, jak to bude vypadat, když to zvládne, ale i to, že má prostor pro ten trénink, že má vlastně prostor pro to učení se a že v jeho mozku můžou patřičné změny proběhnout tak, jak je třeba. No, v rámci toho kurzu byste se možná dozvěděli nejenom hodně věcí o mužské sexualitě, ale i o ženské, tam, kde se lišíme. A také vlastně, jaké máme předsudky a úplně mylné domněnky o předčasné ejakulaci my ženy a jaké předsudky a domněnky mají muži. I tohle byste mohli odstranit a mít mezi sebou úplně otevřený prostor pro to, abyste řešení takovéhle záležitosti, situace zvládli co nejlépe. A možná mnohem lépe, než lidé, kteří jsou o 10, 20, 30 let starší a stále se s tímto problémem potýkají. Tak co říkáte, Kláro, líbil by se vám takovýhle program? Byli byste ochotní do něj na pár týdnů vstoupit a dělat prostě čas od času nějaká cvičení spolu nebo samostatně? Pokud ano, tak celý tenhle program na řešení předčasné ejakulace najdete v podobě videí na našich stránkách www.sex-coaching.cz. Ale já tu mám teď ještě dvě hodně důležité otázky, díky kterým vlastně zjistíte, jestli je tenhle kurz vůbec pro vás. Jestli jste vhodní adepti, jestli vám to vůbec něco dá. A ty otázky vám položím hnedka za chvíličku v pokračování našeho videa na www.sex-cafe.cz, kde ostatně najdete všechna naše videa v programu Sex Café. Je tam zhruba 30 hodin materiálu, kterým se můžete probírat a studovat jednotlivá témata i si vybrat témata, která vás zajímají. A co je úplně nejlepší, milá Kláro, můžete se do tohle programu registrovat svým e-mailem a dodívat se na tohle video úplně zadarmo a taky týden zadarmo studovat v našich archívech. A pokud zjistíte, že se vám naše práce a to, co tady na internetu a jinde děláme, můžete nás podpořit 99 korunami, získáte tak přístup na celých 60 dní, což už se vyplatí, protože už řadu těch věcí, které si okoukáte, můžete převést i do praxe a pak k tomu hledat třeba i další informace. Takže, pokud chcete vědět, zdali je kurz předčasná ejakulace opravdu pro vás, milá Kláro, s vaším partnerem, tak pojďme na ty důležité otázky, které si potřebujete položit a zjistíme, jaké odpovědi na ně máte. A s vámi ostatními se budu v příštím Sex Café příští týden těšit zase na viděnou. Mějte krásný erotický týden.